Milí sousedé, na Černém zastupitelstvu Prahy 11 jsme projednávali celou řadu bodů. Je mi líto, že jsme nemohli zařadit body, které navrhovali občani ohledně dostavby galaxie, o které jsem vás už informoval ve svém dřívějším videu, nebo přestavby objektu Uraka. Měli jsme 40 bodů na jednání zastupitelstva a myslím si, že by bylo nedůstojné projednávat tyto věci někdy pozdě v noci. Nicméně k tomu se vyjádří podrobněji kolegyně Marta Šorfová za územní rozvoj. Kromě toho jsme dneska schválili důležitý materiál, kde jsme přijali dotace hlavního města Prahy na rekonstrukci ubytovna Sandra a na přestavbu domova seniorů ve Ivanovského. Tímto bych chtěl magistrátním kolegům poděkovat za to, že nám umožnili tyto peníze převést z minulého roku, kdy jsme je nestihli vyčerpat tak, aby jsme tyto investiční akce mohli letos zahájit. Také jsme projednali celou řadu investičních záměrů, kde pan kolega Sedek předkládal participativní smlouvy s investory, tak, aby nějakým způsobem pomáhali zlepšit život na Jižním městě při realizaci svých projektů. Odpoledne pak ještě byly interpelace občanů a zastupitelů, kde jsme se snažili odpovídat na všechny vaše dotazy. Protože na dnešním zastupitelstvu městské části Praha 11 padaly dotazy na investiční záměry ohledně dostavby staré galaxie nebo nové která galaxie a zároveň i investičního záměru Uraka, tak by se k tomu chtěla vyjádřit za výbor pro územní rozvoj a životní prostředí. Projekt dostavba a nástavba nové galaxie jsme na výboru již projednávali. Tento záměr jsme neschválili, naopak jsme měli k němu asi 10 různých připomínek. Nelíbilo se nám, že tam byly samé malé byty, to znamená, že jsme měli obavy z toho, že se to stane další ubytovnou, s kterou jsme měli na Opatově velice špatné zkušenosti. Takže tyto připomínky půjdou směrem na radu a rada určitě, tak jak znám jejich názory, tak tento záměr také neschválí. Druhý záměr je přestavba budovy, která je známa jako Uraka. Toto jsme ještě na výboru pro územní rozvoj neprojednávali. My jsme doporučili investorovi, aby nejdříve si zjistil v rámci občanů, co by eventuálně tam v této přestavbě chtěli. Takže probíhalo jakési zjišťování u občanů a my budeme z tohoto vycházet, až budeme tento záměr projednávat na výboru pro územní rozvoj a životní prostředí. Čili vždycky je podstatné, že se snažíme, aby nejdříve proběhlo představení občanům, kteří by potom vznesli své připomínky a s nimi na výboru se snažíme pracovat a zapracovávat je do našich usnesení. To je asi vše. Příští týden se patrně uvidíme na zastupitelstvu hlavního města Prahy. Budu rád za vaše dotazy, podněty, připomínky a těším se na viděnou.